Tak právě jsem skončil hodinu fotbalu, by to nebylo málo, tak dneska hraje Valencie proti A Coruñi. Tak se jdu teďka právě podívat, za kolik jsou lístky a jestli už se prodávají. Koupíme si lístek, půjdeme asi s Lukášem, s Manuelem, nevím ještě kdo se přidá. Jinak dneska začínají pro mě fajas pořádně. Včera jsme večer už nějaký fajas potkali. Vždycky ze školy říkali, že se budou dodělávat dneska a zítra už by měly být všechny hotový. Zůstanou tam až vlastně do 19. a pak se spálijou. Vypadá to, že jsou tam nějací lidi, asi už se ty lístky prodávají. Jinak stadion jste asi už viděli, vypadá asi nějak takhle. Dřív byl takový šedý, ale všechno to nabarvili, dali tam tady ty plakáty s hráčema a se vším. Vypadá to moc dobře a myslím si, že je to jeden z nejhezčích stadionů v La Lize určitě. Tak nejlevnější lístky jsou za 10 €, což je úplná paráda a pohodička. Ještě jsem se bavil s jedním borcem, který chodí na Valencii pravidelně a jelikož Valencie minule remizovala s Atletikem, tak dneska říkal, že by měla být dobrá atmosféra, že by se měli kousnout a určitě vyhrát, což snad by tak mělo být, předpokládám. No a jinak ty lístky, ty ceny se pohybují na ty normální zápasy něco mezi 50 a 10 €. Samozřejmě na zápasy s Barcelonou, Realem nebo třeba na Sevillu taky jsou celkem drahý. Tam jsem kupoval na zápas s Barcelonou, jsem měl ten nejlevnější lístek za 30 €. Jinak tady po tom stadionu jsou všude nalepeny tady ty plakáty, jak jsem říkal. A jsou to připomínky. Myslím si, že zrovna Copa España je poslední, co Valencie vyhrála v roce 2008 a od té doby nic moc nevyhráli, ale nechci kecat, nejsem si tím úplně jistý. No a co jsem vám chtěl ještě ukázat, tak teďka si před 2 měsícama instalovali tady toho netopíra. Je to jako kdyby z takových oranžových flitrů, a když fouká, tak se to tak krásně třpítí a vypadá to hrozně dobře. Tak doufám, že je to hezky vidět. Takže mám lístky na fotbal, teďka mám sraz s Manuelem, ve 2 začala maskleta, což je asi za 45 minut, takže snad to stihneme, měli bychom, no a pak asi půjdeme nakoupit nějaký petardy, ať to můžeme na fajas trošku odpálit. Jdem na zápas, tady je hrozně moc lidí. Všechno už svítí, jdem trošku pozdě, no pozdě ne, ale na knop. Prodáš? Vypadá jak světování. El palo no puede ser entrarlo. Porque no se puede entrar. S tou tyčkou na kameru se nemůže do toho stadionu vejít. Teď jsem ji musel odevzdat. Doufám, že to mají dobře pořešený. Dostal jsem tady takovýhle lísteček. Pak si to půjdu vyzvednout.
Šel jsem si vyzvednout držák, aspoň jsem si podíval dovnitř do stadionu, všechno proběhlo hladce v pohodě, mám ho. Teď se vracím, zkusím se tady někam vetřít, abych se koukal, jak to tam vypadá. Tady ze spodu ještě. A aspoň jsem se dostal i na jinou část. Takže Valencia vyhrála 2-0, všichni šťastní. Co je důležité říct je to, že po zápase Komety je bída dostat se na zastávku a dom, ale tady srovnáváme zhruba tak 40 000 se 7200, takže tady je to trochu jiný kafe. Fakt velký zmatek, auta prostě nemají šanci projet hned po zápase. Všechny ty ulice se zaplňují lidma. Dneska to asi nebude tak hrozný, protože odhadem mohlo být tak 35, maximálně 40, ale Mestalla má kapacitu 55 000. Takže když je to zaplněný, tak je to mazec.